das passiert? Tak dáváš kickdowny, tak ti úplně nahoru ty kvádla. Nech tam tu rychlost hlavně, jo? Pomal víc. Nechlouže to? Přibrzdí, jo? Ale jedi, to je v pohodě, tady ta rychlost, úplně v pohodě. Úplně v pohodě je ta rychlost, jeď. Trošku zpomal, trošku jenom, pust to. Tak, dobrý. Pust to, pust to, pust to, jeď. Ještě někdo pust to, jak to pak jako je tou rychlostí, jo? Tak. A pust to tady tou rychlostí, neboj se. Neboj se, pust to. Neboj se. Jeď, jeď, plnej, teďka chvilku. Plyn jenom, jenom furt plyn. Nebrzdí, nebrzdí, nic nedělej. Trošičku zpomal, jenom trošku. Tak a pust to, pust to, pust to, pust to, pust to, pust to, píčo. Ne, on nebude předjíždět. Jo? Nebude, a jo, tady, tady. Už nevěděl. Dobre, nadít si jak oni. Pust to, to rychlosti, pust to. Tak, přijde. Perfektní, přijde. Bude dolů špak jak hovado. Tady jenom dolů, jo? Drž to rychle. Tak, neboj se, jo? Tam bude furt doleva. Je to v pohodě. Je to v pohodě tady to. Tak. Tak. Pust to, pust to, pust to, už to pust. Trošku zpomal. Ta vlajka, tam něco je. Utáhne jak piča, jo? Utáhne se jak piča. Dobrý, dobrý, pust. Pust. Přidej. Teď hovna, teď. Perfektní, doleva, pěkně hlena. Občas koukni do zrcátka, jo? Neboj se, jo? Pust to. Ještě nebrzdí. Trošku si přibrzdí jenom. Ještě brzdí. Pust to, pust to, pust to, pust to. A po té lani, jo? Ta je suchá úplně nejvíc. Vždycky, jo? Tam. Přibrzdí trošku. A pust to, pust to. Jo. Jeď, jeď, jeď. Pust to, jeď, jeď, jeď. Tady zpomal trošičku. A jeď po levé straně dost, jo? A teďka doprava. To je tady tak close, jeď pomalu, pomalu. Přidej. Perfektní. Zpomal trošku, zpomal, zpomal.
Pojď mal, ještě, a puš to. To se podrží ti to, jo? Neboj, puš to. Tak, tady to rychle, trošku zpomal a puš to. Puš to, neboj. Trošičku zpomal, jenom trošku, puš to. Když řeknu trošku, tak fakt jenom lehce, ale perfektně, jdeš super. Zpomal. Dost tady. Trojku si jde ještě jednou. Tak, a jeď. Po pravé straně, ale jeď, jako jo, nemusíš po něm dostovat. Jeď. Už se jenom po pravé straně, víš, bude chtít předjet. No, tak. Lehce brzdí zatím. Pust, chvilku to pust. Teďka přibrzdí trošku víc. Jednou si pozadí ještě. A nejezdí úplně na kraju, tady to je mokrý ještě. Tak, super. A jeď za něma. Jeď za něma, hovna, to je ten kopec jak píče, jo? Tak. Přijde. Přidej. Na skurním jako se nemůžeš to libo mezo, oni tě předjedou po levé straně, jak budou ti oni. Vy jak jim svý pták, vy? Pusto. Trošku zpomal. Trošku ještě víc zpomal. Dobrý, pusto. A přidej. Super. A moc nečuju to zrcátka, občas jenom. No, teď půjdu šplné, jo? Neubírej. Ani teďka neubírej. Ne, jeď. To se zdá jenom, jo? Jeď, přidej. Jeď. Pusto. Dobrý, super. Super, předěj toho swinga zasraného. Drž to, jo? To stihneš předě, když nebude ta zatáčka. A na té zatáčce nebrzdí tam nikdo teďka, jo? Ještě nebrzdí, jeď. Šmík, nebrzdí ale. Nebrzdí, jo? Super, doleva. A ne, ještě jeď. Ještě trošičku si přibrzdí a už to pust. Už to pust, to ti podrží, neboj. Jeď. Furt. Super. Píčo, dobrý, vole! Tak, zkoumal. Pusto. 7.11, teďka už končí 9.11. Tak, doleva, jeď volně. Zkoumal trošku. Tak, pusto, přijde. Přijde. Super, a rovno, karusel, jo, rovno. Drž to rovno, jo, tady je ta pízda. Jeď, nebrzdí kvůli tím, ty píče, stačí jeď po pravé straně. Šup za něma do té zatáčky, jo? Šup do ní. Neboj, šup do ní. Tak, drž to ještě ne? Ty nedávej plnej, teď dej plnej. A vyskoč. Super, drž to. A jeď plnej plyn teďka, jo? Furt jeď plnej plyn. Teď. Ještě jeď. Tady trošku přibrzdí. Pust to už. A furt plnej plyn, jo? Tady trošičku pak přibrzdíme, tady ostřejší, jo? Přibrzdí, pusto. Super, neboj. Tak, jeď tady to rychlosti, jeď. Doleva a přibrzdí si. Tak, pusto. Super. Drž to doleva. Ještě doleva víc. Přibrzdí. Pusto. Super, tady to rychlost udržu, nebrzdí nic. Tady to rychlost jeď. Trošku zpomal, trošičku. Pusto a šmík jak píča. A plnej. Jo a tady zpomal, doleva, víc doleva a doprava. A pusto, jeď. A tam to povede, jo? Tak, super. Tak, tady zpomal. Zpomal ještě trošku. No, dobrý. A tady tou rychlostí pojeď. Ještě, drž to, jo? Nebrzdí. Trošičku zpomal. A pusto. A nebrzdí, nic nedělej. Tak, doleva a já ti řekneš zatočit, jo? Teď. Zpomal, ať to nevyhodí. Ještě a přidej. Super. Jo, když tak víc vyjíždějí tam, ale zámej auto, dobrý, v pohodě. Tak, zpomal. Přidej. Jo, bacha, tady vylítávej ty piče, protože pouští někoho. Jo, zase jako nebudu takhle nevolit. Kvůli ním to nezahodíme, ne? Tak. Tak, super. On tě nepředjede. Stejně rychle jak my. Doleva,
A zaskokem za brzdí, jo, zaskokem. Zaskokem, tak. Pusto, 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 pusto. Ani pusto, pusto, jeď. Tak, pusto, přidej. Pusto znamená nepřidávaj, jo, jenom v tom rychlosti. Tak jeď, přidej, přidej. Přidej. Neboj si tam, to povede. Jo, doleva, doleva. Trošičku zbrzdí, trošičku. Pusto, pusto, jo, neboj se. Bude tam Tatra. Tak, tak a tak, ne. Jo, tady vidíš, že bys měl brzdit. A pusť to tou rychlosti, jo? Tady plný plyn. Ujede mu kousek doleva, pěkně, jo? Ladinou si dáš. Trošičku zpomal, trošičku, jo? Jen tak lehce by... Ještě trošičku zpomal, ještě trošičku. Pusť to, pusť to, pusť to, pusť to. Pusť to, pusť. Tak, trošku zpomal. Tady zase chvilku, vole. Odpočinek. Doleva, doleva. Dobrý, dobrý. Pohodě. Ta vylítl, vole. Tak jeď, rovna. Doleva, malý karusel. A vydrž to, vydrž tady tu rychlost. Přijde, přijde, přijde. Doleva, doleva jeď, doleva, on tě pouští. Doleva, přibrzí trošku, přibrzí, brzí, brzí. Pusto, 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 pusto. Jo. Já bych ti řekl, kdyby jsi měl brzdit hodně. Doleva, doleva ještě. Trošičku přibrzí. Pusť to, pusť to, jeď. Dobrý, jeď jak jedeš. Jeď jak jedeš. Fajn.